Ahoj, já jsem Petr, vítám vás u dalšího videa a dneska pro vás mám tady Samsung Gear Sport. Jestli si pamatujete, zhruba před necelým rokem jsme pro vás s Petrem Holím dělali prezentaci na Gear S3, jestli jste to neviděli, můžete se tady videem mrknout a ty hodinky, které přicházejí, jsou, nemůžu říct, nástupce, ale je to trošičku odlišná modelová řada, nebo řada modelová je stejná, ale trošičku jiný určení. Tyhle hodinky nejsou primárně určené na klasické chození, samozřejmě můžete je tak i použít, ale jsou přímo zaměřený na sport. Když se podíváme, jaký aplikace, nebo jaký vlastnosti, jaký funkce to zařízení má, tak jedna z nich, ta je to, že jsou odolný do, do vody do 50 metrů do hloubky, ale na druhou stranu Samsung říká to, že doporučuje tyhle ty hodinky používat mimo nějaký proudy, mimo, já nevím, vodopád, mimo, mimo proudy v moři, takže 50 metrů je laboratorní podmínka, spíš tyhle ty hodinky jsou určený na plavání, nikoli na potápění. Můžete samozřejmě ale s nimi šnorchlovat, tam to asi nikčemu nebrání. Když jsem u té vody, tak rozhodně to, s čím to můžete použít, nebo s čím nově Samsung spolupracuje už od Gear Fit 2 Pro, tak je to aplikace Speedo, aplikace, kterou určitě znáte na plavání, pokud se v tomhle sportu pohybujete, a samozřejmě, tahle ten, tyhle ty hodinky mají v sobě 4 GB operační paměti pro uživatelská data. A nově do těchto hodinek můžete nainstalovat aplikaci Spotify a potom ve spolupráci s Iconic Sama, jestli jste taky neviděli, taky máme na ně připravený starší video, tak s Iconic Sama se sluchátkama si můžete jít bez problému zaběhat, aniž by vám překážel někde mobilní telefon. Kompatibilní jsou, a tím už se dostávám k obsahu balení, další výhodou je to, že standardní šířka pásků je tady 20 mm a tím pádem můžete, pokud vám nevyhovuje tenhle ten gumový pásek, vyměnit za kožený, ať už je to od Samsungu, nebo Úplně od jiného výrobce pásku. To znamená šíře osičky 20 mm. Když se dostávám do balení, co tady je, tak tady kromě samotných hodinek naleznete pouze takovouhle dokovací stanici, naleznete tady nabíječku a naleznete tady ještě menší pásek. Poměrně často se nás ptáte, jestli tyhle hodinky jsou na pánskou ruku, na dámskou nebo podobné hodinky od Samsungu. Máte tady přibalený ještě náhradní pásek ve velikosti S a tím pádem ani dámy si myslím, že by neměli problém mít tyhle ty hodinky nosit. Když se podívám na samotné hodinky, jakým způsobem se ovládají, tak tady je tady tohleto standardní posuvní kolečko, ke kterým se dostáváte do jednotlivých funkcí hodinek, kterým si můžete tady nastavit aktivitu. Nicméně hodinky detekují aktivitu již sami o sobě a nemusíte se tím pádem tím s tím zaobírat. Hodinky jsou jsou k dispozici, nebo operační systém, který běží v těchto hodinkách, je Tizen 3. Ten je zase vylepšený. Nově tyhle ty hodinky, nebo obecně konečně se podařilo Samsungu v městnat aplikaci Samsung Gear i do zařízení Apple. Tím pádem tyhle ty hodinky, když spárujete s mobilním telefonem, ať už Samsung nebo jakýhokoliv jiný výrobce s Androidem, anebo s Applem, tak oboje bude fungovat. Pozor jenom, u Apple nefungují takové ty úplně detailní ty vylepšené věci, to znamená, že pokud vám někdo pošle sms tak normálně vám přijde na hodinky s Apple notifikace, ale nelze na tu sms z hodinek odpovědět, což mě osobně teda musím říct, že nevadí, protože ťukat tady nebo natáčet to kolečko, to si myslím, že desetkrát rychlejší je vyndat telefon a naťukat tu odpověď v ruce. Já osobně tyhle ty věci používám tak, že si tady tuhle notifikaci přečtu, když chci odpovědět později, tak teprve vydám telefon z kapsy později. Další ovládací prvky, kromě tohodle, tohodle, tlači, tohodle, kolečka, jsou tady tyhle ty, tyhle, ty, dvě tlačítka. Jedno tlačítko je pro funkci zpět, druhý tlačítko je pro aplikace, které si do tohohle můžete normálně nainstalovat. Samozřejmě ne, nejedná se o klasické aplikace, které jsou na Android, na Google Play, ale jedná se o aplikace, které tam dostanete prostřednictvím tady této aplikace, s kterou Telefon spolupracuje. Když si tady tu aplikaci pustím, vidím, že aktuálně mám tady 64 nabití hodinek, což mi dává ještě jeden den a 14 hodin provozu, a je tady volných 1,5 GB paměti pro vaše uživatelská data. Ať už tam dáte aplikace, nebo si například z podporované aplikace Spotify dohrajete písničky, je to na vás. Já za mě musím říct, že ty hodinky mi připadají velice sympatický. Pokud chcete znát jejich velikost, dám si také aktuálně na ruku. Já si myslím, že aspoň pro mě třeba je ta velikost akorát. Hodinky se dělají ve dvou barevných provedeních, v černý a v modrý a aktuální cena je 8990 korun. Jestli se vám tohleto video líbilo, nezapomeňte nám dole pod ním dát palec nahoru, zkuste nám schválně napsat, co vy si myslíte o nositelné elektronice, protože ta sedle Samsungu od roku 2013 a ten trh se čtyřnásobil. No a my jsme na vaše komentáře samozřejmě zvědaví. Přejeme Přijemne, příjemný víkend, já si myslím, že je to jeden z posledních hezkých víkendů a já se s budu těšit u dalšího videa. Jmenuji se Petr, CZ a čau u dalšího videa.